Jo, tak teď jsem to pro... No a co mám dělat, aby to... Snad to zmizí samo za chvilku, jo. Ale na to nevýchy. Já jsem letos o prázdninách měnil práci a jedna mě skončila, druhá mě začínala až za půl druhého měsíce. A tak jsem řekl, že to, že ten měsíc prázdnin využiju k tomu, že naposledy v životě napíšu po třetí program na pořádání závodu v orientačním běhu. A tak jsem jako ještě chtěl předeslat, že to, že jsem jako člověk, který má rád nativní kód, že nejsem moc velký příznivce manažovaného kódu jazyku s garbage collectorem, jako je třeba Java nebo JavaScript, který teďka tady ve finále budeme používat. A ta primární úvaha byla taková, že program na pořádání závodu v orientačním běhu je vlastně dost jednoduchá věc, jo, že ve chvíli, kdy máte nějaké tabulky, bez nich to nejde, tak vlastně už jenom nad těma tabulkama děláte dotazy a něco z nich čtete, něco z nich, do nich píšete, ale že to není... že to je docela pěkně ohraničený problém, který ani není potřeba nějak složitě řešit. Spíš jako, že toho je hodně, než že by to bylo těžké. No a tak jsem říkal, jako, že napíšu teda v Qtčkách, což je vlastně C++ framework, k tomu se ještě dostaneme, že napíšu něco na pořádání závodu. Pro Qtčka jsem se rozhodl proto, protože je to, jako kromě toho, že s tím mám mnohaleté zkušenosti, mám to rád, tak je to multiplatformní framework a já třeba s tím svým 15 let starým programem, co používám, teď už jsem narážel na to, že mě to běhalo jenom ve Windows a už mě to neběhalo třeba v osmičkách z různých důvodů, který jsem jako ani možná nechtěl a nedokázal, nevím, prostě nedošlo na jejich řešení. Takže já jsem nakonec skončil tak, že jsem měl Linux, v něm jsem měl ve VirtualBoxu XPčka, z nich jsem pořádal závody a to už mě přišlo takový blbý. No, takže pak už to začalo nabíjat takový monstrozní rozměr, že jsem si do Linuxu psal nějaký skripty v Pythonu, protože už jsem nechtěl do toho Windowsího kódu ani šáhnout, který právě přes tu databázi tam jako obskurně takhle ještě přišahávali. A no, byla to neúnosná situace. Takže jsem říkal, jako, že určitě by ten nový program měl být multiplatformní. Už třeba jenom proto, abych se znovu nedostal do takového stavu, jako jsem se dostal. No a tak jsem říkal, tak jo, tak já vezmu prostě kvetečka, vymyslím tabulky, napíšu kolem toho prostě pár těch řádků. Ono to UI je taky dost jednoduchý, protože vždycky je jenom tabulka, kde se to děje a nějaký dialog, kde jsou nějaké větší jako podrobnosti, ale jinak na tom taky není žádná velká záhada. No a pak jsem jako zase přemýšlel dál a říkal jsem si, no jo, jdi do prdele, já už jako 10 let píšu databázový aplikace a už mě tam moc nebaví. A teďka zase jako budu psát pořád dokola jako modely, tabulky, ty dialogy. A teď jako ještě v tom C++ je to dobře, ale když to děláte 10 let, tak je to oprus. A tak jsem jako přemýšlel nad tím, jestli bych to nemohl nějak zautomatizovat nebo zjednodušit. Že by se mi jako líbilo, kdybych třeba napsal nějaký core v tom C++, Qtčkách a to, jako, jaký tam budou sloupce a jak se budou jmenovat a jestli to bude červený nebo zelený a jako, jestli tady bude tlačítko, jestli to smaže řádek nebo přidá. Jestli by to jako už nešlo psát něčem jako, co není tak robustní, něčem takovým lehčím. No a Qtčka vymysleli takový framework, jmenuje se to Qt Quick pro mobilní aplikace, což je vlastně pro rychlej a efektivní vývoj mobilních aplikací. Vymysleli nový jazyk, ten se jmenuje QML. To je to QML. To je ten meta language, nevím, markup to není, takže asi meta, nevím, to možná někde vygooglím. A
A to je jako přesně to, jako co jsem si říkal, že by se mně líbilo, jo? Že se jako spotky napíšou v C++ robustně, stabilně a třeba na delší dobu. A nad tím se už bude skriptovat takový to aktuální chování. No a jediný problém byl, že mobilní aplikace renderují trošku jiným způsobem než desktopový, protože mobilní aplikace renderují v OpenGL a neznamená to teda, že máte jako metodu onPaint a tam máte nějaký painter a zadáváte tam grafický primitiva. Je to trošičku jinačí. Výsledek je, že jsem nemohl použít vlastně celý ten jejich mobilní widget set. Ani ne, protože bychom to na desktopu nemohli honit v OpenGL, ale desktopová aplikace je prostě svojí filozofií pořád ještě trošičku jiná než mobilní. Mobilní je zaměřená na to, abyste měli 2 cm tlustý prsty a něco tam s tím udělali na desktopu, díky bohu máte pořád ještě myš a můžete se do něčeho trefit. No ale pak, a to je vlastně jako základ tohle projektu, pak mě vlastně došlo, že QML je jenom jakoby jazyk, jenom engine. A ten jako QT Quick, to je jenom prostě hromada objektů, který ten engine umí používat, ale že já vlastně můžu do toho engineu dát stávající QTčkový, jako QTčkový widget set, QTčkový tabulky, butony, readboxy a stejně to dál pohánět z QML. No a když jsem si to takhle jako srovnal, tak jsem si říkal, no tak tohle asi přesně to, co bych si představoval. Takže já prostě napíšu nějaký framework, QTčka, C++, to bude kus poctivýho Cčka, ale ta vlastní aplikace, ta už se v tom naskriptuje. Co se mě týče, tak já nakonec po tom všem jako psaní půlročním, kdybych to dělal pro sebe, tak bych se asi pokorně vrátil zpátky C++. Jenže C++ je takový jazyk docela jako je nepřející a já jsem si uvědomil, že prostě není v silách jednoho člověka nějak dlouhodobě prostě tlačit projekt, který by třeba měl být rozměru jako celostátní program na pořádání závodu. A na to je prostě potřeba jako hodně kontribucí. A jako C++ programátorů, aspoň podle mých zkušenosti, je mnohem míň než třeba JavaScriptových programátorů nebo PHP programátorů. Asi i míň než Java programátorů. A takže jsem si říkal, že to stejně v tom QML nechám, protože učící křivka QML je asi tak 10x placatější než pro C++. A je to jako i trochu jako asi větší zábava, aspoň ze začátku. No a takže tohle to je jako vlastně background pro všechny ty mý architektonické rozhodnutí. A teď se teda už tomu můžeme dostat trochu konkrétnějc. Takže já jsem to celý jsem to nazval QuickBox. Je to projekt na GitHubu. Ten mám tady ukázat. Jo, je to open source projekt a není to jenom program na pořádání závodu, ale skládá se z několika částí. Tohleto libqvf, to jsou právě SOčka nebo dynamické knihovny, které se starají o ten core. Jo. S tím byste prakticky neměli vůbec přijít do styku, to jsou všechno takové ty enginey behind scene, které to všechno pohánějí. Jo. Je to vlastně rozdělené do dvou částí, je to core, to jsou takové věci kolem sítě a databázové connectivity a tak. A potom jsou to QML widgets, což jsou zase jako butony, tabulky, takové ty vizuální věci. Jo, a tyhle ty věci jsou jako čistě QTčkový, se nechají používat C++,
A je to pak třeba ještě ovrhnout pro QML, takže to jsou všechny tyhle, ty, co končí plugin, takže máme Core plugin a QML Widgets plugin. A k tomu přibyl ještě jeden plugin, to je na dělání reportu a k tomu se dostaneme. Ale tohle vlastně už je, jenom říkám pro úplnost, proč to tam je. Takže tohle je Core, s tím byste v podstatě neměli přijít do styku. Tohle to jsou SI UT, jako SI Utility. To je jenom taková knihovnička, která jakoby nesouvisí s nějakým obecným korem, ale to je pár objektů, který umějí číst, jak to říká, krabičky, vyčítat čipy. Takže taky nic zajímavého. Nebo zajímavý to je, ale ne pro tuhle prezentaci. Tohle jsou pluginy. Tuhle chvíli jsou tam, to jsou plugin jako do QTček, tuhle chvíli jsou tam jenom SQL drivery. Já jsem se rozhodl, že začneme s Postgresem. Je to sice napsaný tak, aby to mohlo jako obecně podporovat skoro jakýkoliv SQL server, ale s nějakým je potřeba začít. Ten hlavní důvod, proč jsem se rozhodl pro Postgres, je, že Postgres jako jeden z mála databázových serverů umí notifikovat klienta, když se něco stane. Což je ideální třeba, když se vyčítá a vy máte jako víc těch programů připojených k jedné databázi. To znamená, že někdo někde vyčítá nebo z rádia přijde nějaký punch. Jo, to znamená, že pak je tady ta vlastnost je hrozně šikovná, protože zase u toho programu, který používá speaker, není potřeba to psát, že by půloval každou sekundu, zkoumal, jestli někde nepřibyl řádek nebo tak, prostě ten event se asynchronně dostane do toho programu, on se refreshne. Takže tohle je jako taková vlastnost, kterou Postgres činí třeba nad MySQL nebo cokoliv. Ale 10 let jsem půloval a taky to šlo. Tak, tohle to je Sicily, to je program, který v tuhle chvíli umí vyčítat kontroly, ale ten smažen, protože se z něj stane plugin do toho, do Quick Eventu. A Sishow, to je program, který používáme na Botasu, jestli jste to viděli, takový ten, jak se promítají ty starty a výsledky. Co udělám s ním, startovky a výsledky, co udělám s ním, ještě nevím, ale největší pravděpodobností ho taky předělám na plugin do Quick Eventu. A Quick Event, to už je to, o čem se tady dneska bavíme. Quick Event jako sám o sobě vlastně je tady pár zdrojáčků, jo? Vlastně je to jenom hlavní okno a aplikace. A celá věc se jako odehrává v pluginech. To znamená, že vy vlastně, když byste neměli žádný plugin a pustili to, tak uvidíte jenom, to vám nakonec můžu ukázat, když nějaký plugin pokazím. Jo, vy to neuvidíte. Když to uvidíte, já ještě asi zvětším font trošku. No, to musím. Tak a ještě budu muset pokazit teda nějaký plugin. No, já to vám ukážu, jak to vypadá, že to pokažený není. No, vlastně teďka budete překvapený, jak je toho málo, ale... Tak, zase to nevidíte. Ještě jedno okýnko. Tak, tohle už je jenom přihlášení. Tak, takže... V tuhle chvíli vlastně vidíte, že jsou tady jenom závodníci a že je tady jako plugin start a plugin cíl, který ještě k tomu vypadá úplně stejně, protože jsem někdy před 14 dnama skopíroval. Okno nám zase vyskočilo jinde. A tady je nějaký okno, který umí editovat nějaký detaily o závodníkovi, když mu třeba změním
čísly, tak se tady taky změní a to. To je jakoby všechno, jo, což by spoustu z vás mohlo namítnout, že toho moc není. A má pravdu. Jo. Většina mý práce jako doteďka, a bylo jí dost, to si můžete jako ty řádky sečíst na GitHubu, byla právě v tom frameworku. Nějak zvlášť jsem se moc nezabýval tím, jak má vypadat konkrétní tabulka a agresi cosi, protože buď to napíšu jako někdy velice rychle, nebo to napíše někdo za mě. Já tady otevřu nějaký editor a ukážu vám, že to je fakt jednoduchý, jo, ještě zvětším font. Takže když vezmu třeba tadyhle je tabulka s tady ta, jsem to zavřel. Jo, ID-čko. Jo, tady ta, jo, takže tady class name SE, když tam budu chtít něco přidat, teď od něco, aby to tam bylo, třeba registrace. Tak tady akorát napíšu. Registration, tady napíšu. Tak doufám, že se zázrak podaří. Tohle restartnem a pustíme to znovu. Jo? Teď už to nepochopím. Tohle je právě to, co já jako považuji za krásný a to, proč jsem to celý dělal. Jo, že podle mého názoru fakt jako ty programy nejsou nic jiného, že máte spoustu pluginů, které mají tabulky, někde nějaký útony, toolbary, tohle jako všechno podporujem. A když se někde klikne, tak se něco stane. Ty akce jsou většinou takový dobře ohraničený a většinou krátký. Takže tohle byla moje snaha, můj cíl, abyste tady otevřeli nějaký skript. Má to zase všechno hlavu a patu, ukážu to. Připsali tam něco a aniž byste museli něco kompilovat, jenom restartnete ten program, máte to tam. Snažil jsem se spoustu věcí udělat tak, aby fungovaly sami od sebe, tak jak jako mají, takže snažil jsem se, když třeba přesunete registraci sem a otevřete si to znovu, tak aby se ten program snažil zapamatovat šířky sloupců, velikosti dialogu a všechny takovýhle dámský věci. Tak, jo, a teďka teda ještě nějaký plugin záměrně pokazím. Napíšu do něj třeba hnedka tady do toho kóru. Napíšu nějakou chybu. Jo, tak tady napíšu chybu. A díky tomu bychom měli vidět, jak to vypadá, když tam nic není. Tak, tohle je vlastně to, co už půl roku píšu. Všechno ostatní jsou jen takový jako testovací věci k tomu. Tak, takže tohle byl takový hodně rychlej přehled a teď se vrátím ke své prezentaci. Rozkám své prezentace a probereme si to tak nějak bod po bodu. Jo, takže o tom jsem mluvil. O tomhle už jsem taky mluvil a o tomhle tom jsem v podstatě taky mluvil. Takže můj cíl i to, jako, na čem bych se tady s váma rád dohodnul, je, že vlastně každý může kontribuovat podle svých možností, ale
že vlastně té aplikaci, tomu frameworku, jak já jsem ho teď nějak se snažil vymyslet, by měla jako vyhovat taková práce, že někdo si vezme na starost nějaký plugin a řekne, já budu třeba vyvíjet speakera a dostane vlastně svůj sandbox a tam si může řádit, jak chce, a když se mu to povede, tak ten plugin prostě zahrneme do ty distribuce, a když se mu to nepovede, tak ho tam nezahrneme, alebo to už jako je úplně jedno. No, asi do budoucna tam uděláme nějaký okno, kde si člověk zaškrtne, jaký plugin chce, nechce. To byl jako můj cíl a zase, že se to daří. Tak, teď o tom jsem taky jako mluvil částečně, proč teda QTčka, no tak hlavně proto, že používám spoustu let, jsem s tím spokojený. A teď jsem třeba, od kdy, no taky půl roku, nucený programovat v Javě každý den. Postupně se učím ten jazyk mít rád, ale nemůžu si pomoct, prostě moje závěry jsou takový, že Java je úplně výborná jako v introspekci, v debugování, v refaktoringu, má senzačně jako dotažený ten systém package managementu, jenže tohle jsou všechno jako pomocníčci, ale když chcete prostě napsat tři řádky, které mají něco udělat, tak to v tom C-čku jsou tři řádky, v Java je to prostě 25. Přestože třeba Java 8 jako to, s lambdama jako nějak to konverguje, ale u mě pořád jako C++ vítězí aspoň pro nějakou třídu aplikací. A když to jako takhle spojíme, že jako ten core bude napsaný v C++ a zbytek se na skriptu FQML, tak pro mě, jako podle mýho, jak já to cítím, je to prostě lepší volba, než to psát třeba celý v Javě. I když se s nikým nebudu hádat, protože to samozřejmě jako není jako pravda, to je můj osobní názor. Tak. Další argument, který jako v tuhle chvíli třeba vám nemusí přijít tak důležitý, ale mně důležitý přijde, je, že QTčka není jenom multiplatformní framework pro desktop, ale i pro mobilní zařízení. Jo? To znamená, že není moc takový framework jako QTčka, že napíšete aplikaci jednou, fakt jednou, a pak ji přeložíte pro Android, přeložíte ji pro iOS, přeložíte ji pro Windows Mobile, přeložíte ji pro BlackBerry, přeložíte ji, no a pak už jsou různý exotický systémy, jako třeba Yola nebo Ubuntu Mobile, nebo tak, ale pokud to jako chceme myslet vážně, tak musíme jako myslet i na mobilní zařízení, protože oni jako lidi už nám postupně přecházejí na tablety a na mobily, pokud si chtějí něco prohlídnout. Startovky už bychom neměli časem dělat s nějakýma papírama, ale už by tablet ideálně napojený někam na web, kde si to stáhneš, aktuálně startovku, v čase startu, kde si tě aktualizovat. No, on musí pořád podporovat Richarda Samohýla, tak dokud žije, takže ten papír tam musíme dávat, jo, ale je to pravda, jo, já třeba sedím v hospodě 30 metrů od toho místa, kde jsou vyvěšené startovky, a stejně vezmu mobil a podívám se na mobilu, kdy startu, protože je to vlastně, pro mě už je to jednodušší. No, takže jsem to určitě spěje. Můžeš to, že jsem udělal nějaký Wi-Fi hotspot přímo na místě a koukat se na mobil na výsledky, že? Já vím, že to je, ale hlavně tohle už je, že Rakomac už to mají. No. To, ale to je jako implementační detail, že je to nutný, to je jistý, jo. To znamená, že uděláš mobile hotspot, no zkoušeli jsme to, nesmí se ti tam přihlásit prostě 1000 lidí na ten hotspot. Ale jinak v tom vůbec žádný jiný problém není. Jinak to jde krásně, jo. To, na bota se taky zkoušeli, já jsem jako napsal takový seriožíček Pythonu a
Fungovalo to perfektně jenom do té doby, než to začal lidi používat. X-y s těmi multiportama je jejich rádiovejma, který tu Wi-Fi zabijou. No, ale to je zase jako spíš taková síťařská věc, a když se prostě dá Wi-Fi zajistit, já nevím. Co mají ty mobilní mikrofony? No, to je druhá. Ale něco se to musí udělat. No, že interferuje. No, no. Jako pamatuju, že Kočka dělal se Sluhačovicama s ministerstvím na Spermu, tak chtěl mi všechno vyfidovat. A po, jako všechno fungovalo, než tam přivezli produkt, který zapli je a začal se sáhnit kabely. No, ono stačí, jak jsme byli v tom, kde jsme to byli v tom portu, nebo co to bylo, a to myslím si, že ta, já jsem tam měl celou prostě připojení, že dáváme mezi časy online na web, všechno fungovalo perfektně. Pak tam přišli lidi, nula. Prostě to bylo ani bez spojení konec, tak jsme pak museli natáhnout kabel. No, tady jako je to, jako pole působnosti široký. Já si myslím, že asi to vychází jako nejjednodušejc, když se udělá jedno dobré připojení někam ven a ať si lidi používají vlastní data, protože... To zase na toho místě nejde, bohužel to nejde. No. No, pokud je tam pokrytí, no. A pokud tam pokrytí není... Chci se zeptat, jestli jako taky oddíly, jako jsou, já nevím, Zlatý hory prostě, kde není nikdo jako programátor, že jo, tak jestli budou schopni s tímhletím udělat blbej oblasták, jako. No, takhle, já bych se možná k tomu vrátil později, protože to je takovej, to je diskuze sama o sobě, jo, jako, to je další věc, že to musí zvládnout i ti, kteří v podstatě jenom jsou přihlásit do počítače. To by spákat systém, který by mohli používat jenom programátoři. No, to by bylo hodně špatný. Ne, fakt horší. Pojďme, ale k tomu bych se spíš... Tuhle otázku bych si určitě schoval, protože je strašně důležitá. Akorát nevím, jestli teďka to do toho vklíníme, ale určitě ji proberem. A jako pár nápadů mám ohledně tady toho. Pojďme možná spíš. No, takže to jsou jako mobilní zařízení. Možná jako na to nedojde, ale je taky možný, že na to dojde. No. A možná, že se to napíše jako pro všechny mobily jako webová aplikace a letečka nebudou potřeba, možná taky ne. Mně to jako přijde důležitý. No. Co jako já mám teda na QML moc rád, je to, že QML je jako deklarativní jazyk svojí podstatou, C++ je procedurální a každý je dobrý na něco. A mezi QML vlastně tam se programuje v JavaScriptu, to bych asi měl říct. C++ se programuje v C++ a oba jazyky nebo oba přístupy mají své hranice a těm architektům z QTček se podařilo asi teďka, když vám to řeknu, tak nevím, jestli se mi to podaří sdělit, možná si to pak ke konci ukážem, jim se podařil opravdu bezlišvej binding těch C++kových objektů na ty JavaScriptový. To znamená, že vy můžete napsat objekt C++ a v JavaScriptu ho používat, nemusíte v podstatě jako nic importovat nebo dělat kolem toho nějaký kejkle, ve chvíli, kdy na něj dostanete referenci, tak ho voláte z JavaScriptu. A tohle jako já mám moc rád, protože člověk takhle píše v tom JavaScriptu a píše a teď už mu to přestane vycházet a říká si do prdeli, to už fakt nejde. A tak říme, no tak co má být? Tak ten objekt, který zrovna jako v tom JavaScriptu přijde jako těžký nebo náročný, nebo třeba jenom proto, že tam, já nevím, něco ze sítí, nebo něco, co se v tom JavaScriptu píše blbě, tak ho takhle vezme, napíše si ho v C++, pěkně pořádně, a do toho JavaScriptu strčí jenom referenci. V tu chvíli JavaScript si ho zavolá, jako kdyby byl JavaScriptový. Všechno se to odehraje v C++, tak jak to má být, nebo tak, jak to jako v JavaScriptu jde napsat těžko. A
nic jiného se neděje. To znamená, že vy můžete ty jako žhavý kusy kódu přesouvat mezi C-čkem a JavaScriptem, jak vás napadne. V tomhletom já vidím taky třeba pro mě výbornou věc, protože vy vlastně ten plugin můžete celý napsat v C++, když budete chtít. Jako já vás vlastně vůbec nenutím, aby se to psali, jako ani sebe, ne, nikoho. Každý si může vybrat. Prostě kdo má rád JavaScript, bude psát JavaScriptu, kdo má rád C++, může psát C++, a kdo to má rád jako namíchaný, jako já, tak s tou může psát namíchaný. Takže to mi přijde. Tak jako plus, tady jsem o tom mluvil, a další plus je to, co jsem vám ukazoval před chvilkou, že když potřebujete přidat sloupeček do tabulky z nějakého důvodu, nebo dejme tomu spíš, když potřebujete ofixovat nějakou chybu z nějakého důvodu, což zase se netýká běžných uživatelů, ale pořadatelů velkých závodů. A stačí i třeba třídenní, jako je Botas, tak těch se to týká. Jo? Nemusí jít jenom o fix, jo? Jde třeba jenom o to, že někde v nějakém reportu je potřeba přidat sponzora nebo cokoliv. Tak pak je jako opravdu výhodný, když vezmete textový editor, dopíšete tam toho sponzora a nemusíte nic překompilovávat, přeinstalovávat a tedy. No a má to samozřejmě ještě teda taky temnou stránku. Jak jsem říkal, jako docela dobře se volají C++-kový objekty z JavaScriptu. Je to, na druhou stranu to jde hůř, dá se to, ale není to už tak bezešlý, jako v tom opačném směru. Je docela taky jako speciální péči vyžaduje, když potřebujete v JavaScriptu přetížit nějakou virtuální C++-kovou metodu a hlavně, když chcete z JavaScriptu zavolat C++-kovou implementaci té metody, kterou jste v JavaScriptu přetížili. Jako vlastně obecně, nevím, kdy se to tam dostane, ale jako KML ještě neimplementovali ty hoši to paradigma, že byste měli něco jako super nebo nějak se mohli dostat na tu základní třídu. Tak, pak je tam ještě trošičku problémek v tom, že kvetečka používají reference counting pro alokaci a dealokaci paměti, zatímco JavaScript používá garbage collector. No a teďka, když vám ty objekty prostě cestují mezi C++ a JavaScriptem, nebo když máte v JavaScriptu referenci na C++-kový objekty a v C++-ku na JavaScriptový, tak začátečníka to může zmást a může ho to zmást až do té míry, že z toho pak padají chyby typu segmentation fault a tak. Těm dochází právě tehdy, když vy něco, o čem si myslíte, že držíte vy, tak to smažete a on pak ten JavaScript, to je engine, to smaže ještě jednou, protože to má někde referenci a zrovna se pustí garbage collector. Ta věc není jakoby nevyzpytatelná nebo náhodná. Má to svoje pravidla, které jsou jako celkem jednoduché a jsou daný, ale nejsou zřejmé. Takže začátečník, než se tyhle ty pravidla naučí, tak pokud bude míchat C++-kový a JavaScriptový kód dohromady, tak může mít jako trošku problém, ale spíš jenom z toho, že to je jako i temnější, než že by to bylo nevyzpytatelné. No a pak jako další nevýhoda, ale to je obecně všech těch skriptovacích jazyků, je, že kompilátor za vás prostě najde tak, nevím, 40% chyb, jenom tím, že to nejde zkompilovat, všechny takové překlepy v názvu třídy a tak všechno za vás najde kompilátor. Když prostě programujete v QML a v JavaScriptu, tak máte dynamicky... Kosvička. Tak já taky. Takže tři kozly? Turka, prosím.
Já si dám znovu. Co bude to třetí? Rebel. Za to půjdeš. Takže přijde Turka a Rebel. A no ale to je obecně problém všech dynamicky typovaných jazyků. Ale jak říkám, pokud někomu tohle to vadí a bude chtít jako přispět jako k tomu společnému dílku, tak může to celý napsat C++ a nemusí se tady s tím vůbec trápit. No, tak, takže tohle jsou takové nevýhody, co jsem našel. No a samozřejmě možná, že jsem byl takový jako zbytečně připravený, já vždycky jako když se s někým bavím, tak jsem připravený na nějaký flame. Se někdo přihlásí a řekne, že by to jako v Javě nebo v Pythonu nebo v Node.js dokázal jako mnohem líp a rychlejc. Určitě, jako určitě nevidím v tom problém. Nemyslím si, že tohle je jako zlatý grál, prostě psaní softwaru na cokoliv. To je jenom prostě tak, jak mně to vychází jako z mých životních peripetií a zkušeností. Prostě jako dobře, ale rozhodně to neznamená, že bych jako byl přesvědčený o tom, že tohle je ta jediná možnost a takhle jako se to má dělat a nějak jinak. Takže určitě no. Je to prostě, dívejte se na to jako na další open source projekt, který prostě buď to přežije nebo zemře. Ta úmrtnost u open source projektu je obrovská. A jako, určitě to není daný, jestli to přežije nebo zemře u žádného open source projektu, to není daný technologií, vždycky je to daný těma lidma, jako co do toho přispívají a hlavně tou motivací, která zatím stojí, aby ten projekt vzniknul. Tak, co máme dneska napsaný, to jsem vám ukazoval před chvilkou. Takže ten framework, ten jakoby víceméně hotový je. Jo, co, kde jako je dost práce, ale je to zase taková drobná práce jako ukrajinských dělnic, spíš taková manuální, že je potřeba ovrepnout kvetečkový widgety. To znamená všechny listboxy, textboxy, TableView je shodou okolností. Prostě všechny takové ty kontroly, ovládací prvky, které bychom předpokládali, že použijeme v QuickBoxu, tak je potřeba ovrepnout jednoduchým kouskem kódu, aby šli použít v PML. Já vám ukážu, jak to ovrepnutí vypadá. To bych tady nemluvil. Už mám nič, kde pak je moje? Prvá. Jo. Jo, ale na tom jo, tady je červená. Vidím. Tak já ještě jeden terminál. Trochu větší. Ještě zní tady teda na to malým screenu něco zbyde. Takže odpovrepnout znamená, když vezme třeba line edit. Tak. Q-line edit, tak to je prostě takový to okýnko, do kterého můžete psát text. A to je napsaný v kvétečkách docela dobře. To není potřeba, aby jsme s ním cokoliv dělali. A abychom my ten line edit mohli používat způsobem, jak jsme to třeba viděli, viděli tady, to znamená, já musím
Já musím opravit tu chybu. A ta jsi byla... Smazat tu chybu, jo. No, jenže. Teď jsi z ní odskočil. To bude v tom minulý, ne? Tady máš. Tak. Takže abychom ten line edit mohli používat takovýmhle způsobem, že si ho napíšeme, to je zrovna tenhle first name, že napíšeme jenom, že má zabrat v tom layoutu tři sloupce a má se svázat tady s tím, s touhle tabulkou a s tímhle fieldem do databáze, tak je potřeba jako kolem něj napsat tohleto do headeru a tohleto do implementace. Takže to není opravdu jako nic strašného. Ale v tuhle chvíli já jsem overepnul zatím jenom combo box a line edit. A těch věcí, co se dají overepnout, je mnohem víc. Tady je jako seznam věcí, co by se teoreticky dal overepnout. My určitě budeme potřeba overepnout třeba groupbox, tab widget budeme určitě potřeba overepnout, frame už máme overepnutý, doc widget máme overepnutý, ale scrollbary to asi ani nevím, slidery budeme potřeba asi někdy overepnout. Takže ještě takových, jak to vidím, takových 10-12 objektů bude potřeba overepnout, ale to je spíš taková mechanická práce. No, takže reporty. To je jako nedílná součást, je, že se musí vytisknout výsledky startovky a všechny tyhle ty věci. A ty já jsem samozřejmě přepsal taky do QML. Zatím tady mám jenom jednoho. To mrzne. Takže tohle je preview. Tisk ještě chybí, ale tak to už je jedno. A to jsem taky přepsal do QML. Na těch reportech v tuhle chvíli je hotový takový spíš proof of concept. Co je asi příjemný, je to, že v podstatě je to pořád stejná taková hra na QML. Já když najdu tenhle ten report, tak to bude v pluginu competitors reports table. Jo, takže je to pořád dokola, jo? Takže QML jsem použil i na sestavy, kde se jako obecně používá třeba Excels nebo tak. A tohle jsou nějaké definice stylu, což je spíš o barvičkách. To důležité je, tady je nadpis, tady je band, to znamená, že to je nějaká tabulka, tady je header té tabulky a detail je to, co se tam skopíruje pro každý řádek. Jo. Takže vidíte, že se pro každý řádek udělá číslo. Jo, tohle je zrovna číslo a potom ID kategorie a jméno. Jo, takže zase je to celkem... Celkem jednoduchý, když tam budeme chtít přidat SI. Tak. Když budu mít štěstí, tak tam teď už bude. Nevím, co teď tak dlouho vymýšlí. Není tam, buď to přesně to neuložené,
Je to mít spoustu důvodů. To NA tam nebylo, ne? No to NA tam přibylo. Kde přibylo? To NA. NA máš svoje. Jo, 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 tak jo, vidíte, tak já děkuju. To je slopec, název asi. Ne, ne, slopec je dobře, ale já jsem zapomněl přidat, ještě do hlavičky, že to má být SI, takže to je tady. To vadí ta vazba, že ti chybí, ne. Že máš dobře hlavičku vůči sloupcům, že nenáčtu data, to mi přijde divný. Ne, to je data tam nemá. No právě, jako to, že chybělo nahoře nápis, to chápu, že to zapomněl. Takže tady dáme SI. A proč tam je NA, to může je taky, to je asi z tohohle důvodu. To znamená, že spíš tam není, v datech není ten sloupec. No, a to by mělo být, kolik já to nemůžu najít. Jenom tamhle máš. To by mělo být tady. Tadyhle dole, jak se ten report generuje, to je tady. A mělo by to být z tohle modelu a v tom modelu to ale je. Jo, že tady se říká, že se z modelu má udělat tabulka, který ten report rozumí a ten model je tohle. A tady se bere všechno. Ty máš IDS. A nemáš ID. Víte, proč to tam není? Ty máš IDS i místo si ID bych řekl. No, máš přehozený. Přehozený, se koukni do toho. Aha. Vidí to správně. Já jako jsem rád, že se o to takhle živě zajímáte. A možná, že tam to půjdem. No, asi ID. Tak, to je to. Šup. To ještě by... No. Nula tam může být někoho. Když nemá čip. Šusková Petra, proč tam má nulu? Tak si tady inkrementálně vyhledáme. Byla tam. Už mi to ujelo. Šustková Petra ho nemá opravdu. No, tady. Tak když ho tady napíšeme, to jako něco to už dělá. Že ho nedělá. Mně možná nedělá nic numerická klávesnice. Tak už by tam měla být. Šustková. No ale předtím to bylo podle abecedy obrácené. Já jsem to podle mě seřadil totiž, jak jsem tady vyhledával. To je teprve závislé teda na tady té tabulce, jo? Tuhle chvíli je to tak, že vezme prostě model té tabulky a vytiskne ho. To znamená, že to vytiskne i v tom pořadí, je to v tom modelu. Ale model je prostě model. To znamená, a že... A kdy... si to můžeš dál na tvrdou přepsat, že to budeš mít plně čeho, ne? Právě, že nám se ti hodí vždycky jinak, než to máš... No, máš tam... to zrovna k tomu míří. Zrovna k tomu míří, že... Je to ono? Jo. Že tady jsem teda jako reusnul ten model z té tabulky. Tenhle ten. Jo, ale... Většinou jako na report si stejně uděláte jako nový model s novým dotazem, jenom pro ten report, jo, to já jsem jenom zase spěchal, abych vám mohl něco ukázat. To bude funkce na backgroundu třeba z výsledků, tak... to se, já jsem říct, že se tak prostě připraví seda, co normálně uživatelé budou používat sedu, prostě formulářů. A stejně tisknu si všechny lidi, jenom se jich čipanou. No, to musí být, nebo předpokládat, že běžný uživatel si bude psát. Ne, s tím já vůbec nepočítám, že by tyhle ty reporty běžní uživatelé dělali, jo, ale zase těch reportů je docela málo, jo, potřebujete startovky, no, výsledky. No, si myslím, že je Základ jich je málo. Základ jich je málo, ale potom potřebuješ všechny možný, tak někdo si přijde pro to, někdo pro to. Jasně, ale udělá se základní sada. Já vím, že se bude podle toho, že to další možná. Jasná možina. Pokud to bude umět vyrábět líst než ten člověk, tak prostě to se bude doplňovat a všechno. Tady jako se zase dostáváme k těm pluginům, jo? Když někdo napíše plugin nějaký super reportu, tak
tak celá instalace bude spočívat v tom, že dokonce asi může někdo napsat i plugin na instalování pluginu. Ale celá instalace bude spočívat v tom, že tadyhle plugins, tady se jako přidá adresář a všechno to chodí, jo. Ty pluginy nemusí být vizuální, například třeba plugin Help, to je tenhle, tak ten vlastně vůbec nemá jakoby tu svoji složku v aplikaci. Jo, to znamená, ten se vůbec neprojeví tady. Projeví se jenom tím, že tady něco přidá do helpu a že tady jsem si udělal nějaký dialog, který mě testuje, jestli jako... Musel jsem napsat takový layout manager protokol, jestli mě ten layout manager funguje. Ale to znamená, že někdo může napsat plugin, že tady prostě někde budou reports a tam přibude 120 reportů. Jo. Já... Já jako si přesně dovedu představit, že co se týče funkcionality, tak ten program nikdy nebude hotový, jo? A taky si dovedu představit, že různý, nebo že uživatelé se rozdělejí do asi několika tříd a každý bude mít úplně jiný požadavky, jo? Někdo si to bude chtít uspořádat sám na jednom notebooku, někdo to bude potřeba provozovat v sítích zblízka, z dálky. A můj názor je takový, že právě jako ten plugin systém by měl umožnit tady tu celou třídu požadavků pokryt, protože se mělo by být možné udělat i třeba instalace, jo? Že nainstalujte si standalone, nainstalujte si prostě sítěvou verzi a bude to furt ten samý program, jediným čím se budou lišit, že ten bude obsahovat tyhle pluginy a ten tyhle týdny. Jo, a to zas je všechno možnost pro kontributory, pro lidi, kteří jako budou chtít třeba mít malý standalone quick event, tak si ho prostě nějakým způsobem vymyslí a dá to na GitHub a v tu chvíli ho máme všichni. To je moje vize, protože je mi jasný, že kdybych to měl dělat já nebo kdokoliv z vás, tak se z toho prostě posere. Jako den má 24 hodin, máme jako většinou jeden mozek, takže je to tak. No, takže tím jsme se dostali k reportu, když se vrátím zpátky k té prezentaci, tak v těch reportech je ještě jako taky trochu práce. Teďka, když se na to dívám, 75%, no, možná jsem měl napsat 60%. Tak, a nejvíc práce zůstává právě jako v těch pluginech. Jo, tam... Já bych sem chtěl v tomhle tom 100%, my na jaře pořádáme nějakou ligu Vysočinu někdy v dubnu nebo kdy. Takže tu bych chtěl v tomhletom už 100% uspořádat, jo. Takže v dubnu by ten program měl umět jako základní sestavy, měl by umět jednodenní závod. Jako co se týče počtu závodníků, tak to je jedno. To je omezený jenom výkonem jako toho hardwareu, ale jednodenní závod, prostě přihlášky, startovky, vyčítání, výsledky. No, ale... S tím si myslím, abych to trošku přerušil, tak mám takové ještě, co já mám dohodl se svazem, je, že v podstatě to sedí s tebou, s tím, že v březnu na konci, před začátkem sezóny, bychom měli mít první verzi, která bude přesně to, co, mě to, co říkáš. No, jednodenní... Naloudovat z Orisu závod, naloudovat, co znamená... Pozor, to se vám neukázal, ale... Jak jsem na tom zapomenul? Já to jenom povím, jo?
ten plán je takový, že v březnu bychom měli mít prostě naloudovat orysu. Naloudovat orysu závod, co znamená včetně kategorii, naloudovat závodníky. Musím muset jenom vypnout. Na losování to už je takové, dejme tomu třešnička na dortu, ale to by taky mělo mít, to na to není až tak asi úplně vyložení složité. Já chci k tomuhle říct, že losování zase vyřešíme pluginem, jo? To znamená, že já udělám nějaký hloupý losování, prostě trotl los. A losování není jako obecně triviální problém, to znamená, že si to někdo vezme na starost a udělá nějaký hyfy losování, tak potom vypneme throttle los a dáme tam hyfy los a je to. Jo, takže v tom březnu bychom měli mít vlastně základ, který jsme schopni pokládat závod, což je to, co jsem říkal, plus načíst čip, vyhodnotit toho závodníka, udělat výsledky po kategoriích. No, nic v podstatě na tom není. Tohle bychom měli na začátku sezóny mít, tím, že se to bude celý rok testovat. Tam ještě nejsem... Že vyjet mezi časy, v tom máš i to lísteček a všechny tyhle ty věci. To je bohužel včera standard. Jo, tyhle standardy... Tohle tam připíšem. Opravdu se zaměřit jenom na ten základ, teď musí nehrát nějak na více lidíma, nehrát si se štafetama, myslet na to dopředu. Ale není to o tom, že bychom prostě v autě. Nebo v červnu nebo v červenci na tom chtěli pořádat pětidenní závody najednou, kde přijde prostě x mraku lidí s komentátorama a tohle. Prostě opravdu na březnu v dubnu mít základ, na kterém jsme schopni uspravit obluž bez komenta a s tím, že ten člověk si naimportuje ty nejdůležitější věci, to jsou pak jenom závod, kategorie a lidí a je schopen vidět mezičasy pro lidi a je schopen vidět výsledky pro vyhlášení. No import trati třeba. Tak, to, jo, to je, jo, jsou ty tratě, to je totiž dost tak to je zásadní. Naimportoval vlastně... A to znamená Sarajevo ruče třeba. No, aspoň to je pakárna nebo občas. Tady bych vás, tohle je hotový, jo, to jsem shodou okolností napsal. Tady si vyberete z orysu závod, nějakej... No, orys už má ok, tak už to není velký problém. Tady to nám jsem závod. A co víš? To bude chvilku přemýšlet. Tak se závod s tím to mám už a to je teda začátek roku, co by mělo být. A s tím, že další nějaký plán je, že ke konci roku bychom měli mít tak nějak zbytek, aby se 2016 na tom začali opravdu pořádat závody. 2015 to bylo v testovacím režimu, tam nevím zatím, jak to dohodnu se svazem, jestli se v podstatě někdo z nás vždycky někam sebere na x závodů ročně a tam to prostě testuje. Jo. Ani nedohled, když udělá si vedle výpočetku. To pojede úplně separátně vedle. Musí to být vedle, protože tohle nám asi to nepojde. Možná Fanda si to lezná ten svůj závod, nebo na nějaké malé závody, tam dejme tomu, kde ty lidi, když tak znovu naženete a vyčíst si. Můžete na to vzít trénink třeba. Tady tyhle věci. To je jako jasný, no. Co mám chtěl? Já jsem včera sem naimportoval... Ale 2016 by to měl být oficiální systém pro pořádání. No, to znamená, včetně podpor štafet, dvojčlenek štafet a podobných vychytávek. To doufám, že ukecám. No, a doufám, že ještě ukecám. No, že 2016 asi ne. To, ale to chci říct, jako na tohle jsem narazil části z olympiády dětské. Tyhle dvoukolové štafety, vlastně dvoučlený, čtyřúsekový a podobný vychytávky. Tady tohle prostě... Tohle zrovna jsou normální štafety vlastně, uděláš jako já každý večerka dvakrát, jako záleží k tomu speciální typ závodu, mě přijde dvoukolový mistrovství, kde jsou rozběhy a finále, že jo. No, to je jo, a, ano, a už jsme to takovýhle, no, víme, jak si speciálice hrozně moc právě. A který? No, to jde na začátku, to je hodně. Žádný to neumí 100% všechno. Co ty jsem rád, no, jako specialitky jsou specialitky. Jako ono to je práce tak tam je potřeba být poradní. Družstvo to jsou větší štafety, ne? Nic, pojďme. No, musel se naučit sám ty pluginy. No, jako ve chvíli, kdy vezmeme družstva, štafety, vícedenní, tak vícedenní závody, ty jako musíme mít. Skorelaufy,
dlouhodobý závody, jo, motýlky, tak, tak prostě ten stavový prostor těch možností naroste takovým způsobem, že už jsou na to potřeba desítky lidí, jo, ale zase pokud se nám jako podaří se shodnout hlavně na tabulkách, jo, k tabulkám se ještě dostanu, jak vypadají teď, to znamená vymyslet takové tabulky, aby se tam všechny tyhle ty závody nechaly nějakým způsobem nastrkat, tak potom vlastně by jsme měli mít dost dobrou šanci, že když někdo, já třeba pořádám převážně jednodenní a třídenní závody, to znamená, že já si jako tohle vezmu na starost, protože to potřebuji pro sebe a pokraju tyhle ty věci. Jo, pokud někdo pořádá jako štafety nebo skorelaufy, tak by bylo pěkný, kdyby se věnoval třeba skorelaufu. Má napsal plugin na pořádání skorelaufu a zase poskytnul nám. Jo, někdo může... Měl otázku. Hlavně pro tyhle ty případy, když si napíšu plugin a pak najednou potřebuju v databázi sloupec, který tam není. Z nějakýho důvodu. Tohle jako... Tohle no. Pak co s tím? To už je pozdě. To bude mít ten datový model, musí se dohodnout ještě do toho března. No, to znamená, že datový model musí počítat se všema typama úplně všeho. No, já vám ukážu současný... To nikdo nevymyslí tohle. No, počkejte, jo. Já vám ukážu současný datový model, který je Miminko. A i datový model, jak jinak, v tomhle jsem jako aspoň konzistentní, je v QML. A v zásadě teda, když už se o tom bavíme, kdyby jsi vymyslel exotický závod, tak vezmeš tohle QML, dodefinuješ si ten field a máš ho, jo, pro sebe. To znamená i na pokusy jako velice jednoduše, že vůbec nemusíš jako jít do databáze. Ale z tohle QML potom generuješ nějaký SQL kód, který ti vyjde do databáze, jo? No právě proto, že jak jsme se bavili o tom, že by si někdo chtěl pořádat nějaký oblasták na jednom notebooku, tak já furt si myslím, že není úplně od věci podporovat SQLite, protože tu chvíli si člověk nemusí instalovat server, což zase pro někoho, kdo se v tom nevyzná. Je to standalone, prostě vezmeš to... Jo, prostě vezmeš aplikaci, pustíš si, natáhneš si závodníka z Orisu, vyčítáš, vytiskneš, odešleš výsledky. Právě to bych byl Takže jestli to dobře chápu, ty si tady v QML, nebo stáhnu si defaultní QML, z definici tabule. QML je součástí teďka... No tady tu definici tabule si stáhnu, dostanu od sebe někde. Takhle, v tuhle chvíli je tohle QML součástí pluginu Event. Jo? Mohlo by být možná i někde jinde, ale teďka je v eventu a znamená to, že ty, když vlastně vytváříš event, tak se vezme tohle QML a vytvoří se databáze přesně podle tohohle popisu. Jo? A takhle to dělám právě z toho důvodu, protože když tohle to je jakoby popis té databáze a naše databáze teďka fakt jako chudá, ale je to, tohle je zrovna taková věc, která je citlivá, do které by mělo rozhodně mluvit víc lidí. Myslím si, že se nechá tady ta definice vymyslet tak, že s ní dlouho vydržíme, aniž bychom museli cokoliv přidávat. Jo? Jinak přidat sloupec není problém. Přidat tabulku není problém. Jako problém je, když se má ubírat. Že? Protože potom už někde někdo počítá s tím, že tam ten sloupec je a to padá jako, že tam není. Takže já vlastně v tuhle chvíli mám jenom tabulku, no, nebo to si radši ukážeme v něčem jiným. Najedu. Chvíle mě nezvládá zaostřovat, ale bude to takový jak zvukový záznam. Já jsem k tomu totiž ještě jako takovej parazitní projekt napsal ještě tenhle tool, protože nad ním já si vlastně jako zkouším ty své tabulky, jako je to jako dost hloupej tool, který hlavně používám k tomu, abych si zkoušel to, co jsem napsal. Jo. Takže tady máme třeba ten náš závod aktuální, jo, tak ten má vlastně v tuhle chvíli config,
ten je prázdný, tam jsem ještě nestačil nic napsat, ale to je myšlenka taková, že tady budou nějaký klíče, tady budou hodnoty, takže jenom nějaká hashmapa věcí, které se týkají toho eventu, možná to smažu, protože když ten samý config, vlastně tohle je, jak to chodí z Orisu, jo? Mm-hmm. To znamená, že možná, že to nechám v eventu a config nebude, to ještě nevím. Jo, takže tohle je načtený z Orisu. Import ID, když o tom mluvíme, to je... Tohle třeba teďka nemám, ale určitě bych chtěl udělat to, aby se nechal ten import z Orisu pustit víckrát. To znamená, že se někdo dohlásí, tak aby to... Jednak aby to zkontroloval třeba, jestli se nezměnil rozhodčí a potom, aby to doimportovalo lidi, kteří se dohlásili. Takže import ID je právě, to je vlastně ID, pod jakým se vyskytuje ten záznam v Orisu, takže z toho já poznám, jestli to už mám nebo ne. Tak, potom mám tabulku závodníků. Ta je tato číslo, tohle je ID do kategorie, tohle je ID do tratě. Proč mám jako kategorii a trať u závodníka? Jako na první pohled bych měl mít ID do kategorie a kategorie má svoji trať. Jenže, když se třeba běhají štafety, tak má te stejnou kategorii každý jinou trať. Takže proto to tam mám dvakrát. Přičemž u klasických závodů tak zas už ten plugin musí vědět, že to je klasický závod a když bude jako kontrola tražení, tak půjde do kategorie, tam si najde trať. Když ale to budou štafety, tak prostě bude trať hledat tak. Když spíš kontroluje, že přijde na trať. Můžeš být společnou trať pro víc kategorii. To může tak, jo. No to můžeš, ale to když půjde do kategorie, tak najde pokaždé tu samou trať. Ale máš variantu motýlku, že jo? No. V klasické kategorii. No. Kde můžeš každému dát aby jako vlastně skoro jinou trať. Prostě jsem nad tím přemýšlel a... Ne, to takhle použiješ. No, to bude ten plugin jak zpracovat. Prostě jsem nad tím přemýšlel a dospěl jsem k názoru, že se fakt bez újmy na obecnosti bys měl mít každý závodník možnost mít úplně vlastní trať. No, to je správně. No a pak už jak se to bude řešit softwarově, to už je další věc, jo, nakonec, no tak, první jméno, poslední jméno, registrace, licence, klub, země, tohle to je čip. Tohle už jsem nějak přemýšlel, takže pokud ten závodník běží v nějaký štafetě, tak tohle jde ty štafety, do který patří. A tohle to je úsek. Ve štafetě poznámka. Tohle je ranking. Ranking tam mám proto... Kvůli losování. Kvůli losování, a teď nevím, jestli se z Orisu stahuje nebo ne, což se vlastně podíváme. Kouče tam museli kvůli losování, ale nestahuje se. Takže zase je tady ta možnost, že někdo napíše plugin, který se připojí, stáhne ranking a pak to správně nalosuje. Tady už zase jako trochu tříštíme síly, protože jsem koukal, že někdo napsal nějakou webovou aplikaci, kam nahrajete startovky a ono to jako podle to napsal Paku, má napsat, nebo nechal jste napsat Paku a je to kvůli tomu, že oni pak mají vlastně přiřadit divoký karty a to se to používá, že ty vlastně dodáš čísla, dodáš jako data, no. Ti to rozhází, no. Vlastně zrovnou pošleš ten, tady no. To, co ti vypadá, a tyhle karty schválí, že víš, že to je podle toho software. A ten hlavní důvod je, že jako losování díky systému divokých karet a cizinců... To není losování. To je... Nebo ne, to si sám je absolutně zbytečný znovu psát, jako. No. Takový ty jako Jandřičův koefikt, kdy Jandřičový divoký karty, ty dva, co nemají závody, to v tom se vyznáme, no, že tím končíme. Hlavně si myslím, že se to dostalo už do takového stavu, že je to tak složitý, že vlastně už člověk ani není schopný posoudit, jestli je to správně nebo ne. Takže... To má, že když to jsou semifinále na krátkou klasiku, tam ti nikdo neskontroluje. No. Pokud si to neudělá sám, neprojde to pošlivě, ti najde pár chyb, ale to většinou odvodníš bez problému. Jako, no. Že to se skoro nedá. No, tak tady bych jako asi hlasoval za to, aby se ty pravidla zase zjednodušily.
toho hlasovat můžeme, ale to nic nedělám. Bude spíš pravda za to, abyste ta aplikace nějak standardizovala a buď připojila jako kovy svému postavu někde vedle, a ne aby udržoval někdo. No ale je to zase teda tady možnost, jo, zase někdo může napsat plugin, který to pošle a přijme, nebo já nevím. Jo, však to samozřejmě se dá. Já si furt myslím, že by se to mělo zjednodušit, protože ve chvíli, kdy jsou pravidla už tak složitý, že není možný, aby člověk poznal, jestli je to podle nich dobře nebo špatně, tak si myslím, že už je to špatné, přepravidlované. Zda chcete vyřešit soustavu bombingových rovnic? No. Otázka, jestli má jedno řešení. Příští rok práce soutěžní komise. No. Tak. Tam jenom ještě věc, ty jsi tam uvedl vlastně pořadí ve štafetě, ale zase už narazí, žijeme třeba na to, na ty dvojčlenní štafety, čtyřúsekový, víceúsekový. No. A zase, jo, je to další výjimka, jo. No, ale... Což je pořád to, co říkám k té databázi, že jeden člověk nemá šanci vymyslet schéma takový, který bude vždycky vyhovovat všemu. To se prostě nedá. Jedná se jenom o tenhle ten soubor, jo. Jedná se jenom o tenhle soubor. Kdyby to zašlo až takhle daleko, tak v podstatě by tenhle soubor mohl být součástí tvýho pluginu a udělá se to podle něj, ale jde o to, že máš zbytek ty aplikace, která by taky měla fungovat. Takže jenomže pak potřebuješ potřebuješ změnit databázi. Když něco potřebuješ ti přidat a uděláš si vlastní plugin, tak bys si to mohl naspadat svého pluginu. No to říkám. To bude to sice škaredé a tady tohle by byl základ čistě. Bude to škaredý, ale bude to fungovat. Jenomže pak se sejdou dva pluginy, který potřebují upravit databázy. A jsme háji. Ne, tam musíš... To je potřeba mít základ. Musí být to i plugin, bude mít svou inkrementální část. Takže nikdy nebude vidět, co s těma datama máme dělat. No, což je složitý teda, ale... Není. Není to tak strašný, jo. Není to tak strašný. Jako, a přijde mně to vlastně i docela dobrý nápad. Jo. Pokud se fakt nepodaří vymyslet systém tabule, který to polkne všechno, tak... Myslím, že po pár nějakých cyklech, že se můžeme ale... Tak bychom se teda měli shodnout na minimum, no. protože jako je potřeba, aby většina pluginů fungovala prostě standardním způsobem. To znamená, tak se shodneme na tom, že každý plugin se může spolehnout na to, že tohle v té databázi vždycky najde. No, a potom, základ a tak. Pak nějaký rozšíření, jo? Protože si nemusí, nebo nebudou kolidovat, aby no. Se mělo dát. A když se pak podíváme třeba, jak se jako vytváří ten, ta databáze, jo? Create event, tak vlastně tohle schéma umí vyrobit ten skript, jo, a db schéma je, pak ho máme, to nevím, jestli varianta, je instance tohodle, jo, ale ty vlastně můžeš tom svým pluginu napsat, že moje schéma, ten soubor se bude jmenovat moje schéma kvml, a tady budeš mi napsaný db schéma, a v tu chvíli on to jako podědí. Jo, nebo v tomhle případě by to asi tak šikovně nebylo, spíš tady bys musel vzít tohle schéma a tadyhle do tables přidat normálně do té list javascriptový. Nemyslím ani podědit, ale spíš udělat si přidat. Nějaký inkrement. Říct, já tady budu mít o tabulku navíc. Přesně a jiný plugin si taky řekne, já budu mít o tabulku přesně tak. Navíc. Ale tohle se dá, jo. To znamená, že se vezme to základní schéma a tady do tables si přidáš svoji tabulku. Dokonce protože ty tabulky mají name, tak bys dokonce, kdyby si chtěl přidat field, tak si můžeš i najít jako svoji tabulku, který se to týká, a přidat tam field. V tu chvíli by to mělo fungovat dobře, protože všechny pluginy tam najdou to, na čem jsme najdou standard, a tvoje pluginy tam najdou i to, co mají navíc. No. Je to, já jsem teda zatím u pluginu řešil dependence jenom tohohle typu, že tady jako každý plugin má main a manifest. Manifest ten slouží proto, když se ty pluginy vlastně jako vyhledávají
Je to rozdělený, protože kdyby, já bych to mohl narvat všechno do mainu, jenže pak by se musel každý ten plugin načíst a zinstanciovat, pak by se ukázalo, že je třeba disabled, tak by se zase vyhodil. Takže každý plugin má manifest, což je taková malilinkatá věc, která jako říká, jak se ten plugin jmenuje. Pokud to není uvedený, tak to je takový hack, tak se to bere podle názvu adresáře, kterým se nachází, to asi zruším a předělám to, aby to tam muselo být explicitně řečený. A pak je tady hlavně, na čem závisí, jo? Tady může být seznam dalších pluginů. To znamená, že tímhle tím bude vyřešit, že pokud ty si uděláš nějaký změny do jako inkrement nějaký stávající databázy, tak potom je akorát potřeba, aby ty pluginy, které to potřebují, byly závislí na tom pluginu, který vyrobí ten inkrement. Jo, to už se dá. A mělo by to zase fungovat docela dobře. Do prvního zaciklení. Zaciklení? Člověče, já nevím, jestli jsem zaciklení řešil. Ale já myslím, že jo, hele, se schválně podívám. Tohle samozřejmě napadne každýho. Ne, to je zkušenost. No, se schválně podívám. Tak, pak to tam, vymyslel. Jo, tady je právě to, že, jo, že načítá jenom manifesty, z nich si bere teda ty, jako on se to jmenuje feature ID, ale to je vlastně jako, plugin se jmenuje nějak, ale implementuje nějakou feature. To znamená, disable. A tady právě on tady hledá. Já si myslím, že jsem dal kvůli tomu něco psal, že když to jako oběhne a nic nenajde, už nějaký prd pamatuju. A vlastně se to bude muset vyzkoušet. No, to je jedno, ty to nehledej, jo? Tam spíš jde o to, že ono to nemusí být jenom jeden na druhým, ale může se to pak projet i přes dva pluginy, ale spíš jde o to, jestli, jak, kdo má pak vlastně to právo, kdo definuje, jestli to je nebo není použitelný. Já myslím, že on totiž, každý plugin má jako nějaký dependence, to znamená, že když se to zaciklí, tak tohle to není nikdy true, a normálně to tady vypadne, takže se to nezaciklí. Jo. Otázka je, jestli to teda pak... Ten loader funguje tak, že prostě projíždí pluginy a hledá ty, který mají splněný dependence. Splněné dependence jsou ty, které už jakoby jsou tam daný. To znamená, že začne core pluginem, ten nemá dependence žádný, a pak se hledá všechny, které nemají dependence nebo závisejí na core. To znamená, že kdyby tam byl můj plugin, který závisí na tvým pluginu a tvůj plugin závisí na mým, no, tak se vezme můj plugin, se zjistí, že ten závisí na mým pluginu, takže se vyhodí, nechá se tam. Potom se vezme můj, ten taky nemá splněné dependence. A takže jestli to je aspoň dvoukolový, tak by to bylo nad tím přemýšlím. A to je Loadnex plugin, ono to ještě asi chroní. No já jsem to trochu přestřelil, protože jsem si říkal, že ty pluginy by mohly, že by vůbec nemusely být nainstalovaný, víš? Že by měly jenom URL. To uznávám. A přišlo mě to tenkrát v noci jako dobrý nápad. No, potřeba se vrhovat na internetu i spojení, že ty pluginy. Je to blbo samozřejmě, ale už jsem to nesmazal. A
A ještě vždycky já potřebuji něco udělat, asi všem říkám. To je plagina NSA, obrovní offline. Rozhodně. Ne, to funguje offline, no, to jako... jakou jsou registrace z Orisu. Bych měl mít možnost mít třeba registrace z Orisu stažený do textáku, tak jak se to dělá dneska. No, předpokládám, že... Ne, registrace z Orisu, tak si dáš stáhnout registrace z Orisu a on se stáhne. To si myslím, že mělo být... Ne, to mělo být tady v té databázi. Pro boha, proč v textáku? No, ne, to znamená, jako, tak já bych v první fázi... Ale tady dokonce jsou, tady dokonce jsou. Českou registraci budeme řešit a. Další feature, jako, že to někdo letí používat na Slovensku, tak budeme řešit a podobně. Jako. V první fázi děláme pro českou kotlinu. No, musíš mít on i offline. No jo, tak to asi jo. A nevím, možná, že dokonce stážení těch registrací jsem taky naimplementoval. Já takové věci, co šly snadno, jsem účast naimplementoval. Jo, ale... Stáhnout registrace z Orisu je úplně stejný jako stáhnout ten závod. No, jo. Bohužel stažení závodu jsem vám chtěl ukázat a nefunguje mi to. Kam stejně, třeba občas funguje, že já jsem tam jako bez mobilu, bez signálu a vozím mi data na fleškách. Že jo? Jako, ty myslíš co? Jako závody, pořádání. Jako třeba aktuální data, přihlášky a podobně, protože prostě děláme závody tam, kde vůbec není, jako ani čárka. Se ani nedovoláš, ale žádný data, to děláš se všechno. No ne, když si stahuješ registrace z Orisu, tak pokud použiješ to jejich API, tak to stáhne nějaký JSON. To znamená, že pokud ten texťák vyřezeš na flashce a zase to použiješ ten texťák, tak zase napřicne. Změny, přihláška, ovlášky a podobně. Jo. No teď máme sprint, že jsme byli asi kilometr, jak jsme to přechrstali přes Dropbox. No ale to je funkční. Já zase, že máš signály vyřeší, že jo? No právě, to je raz umůží fajný. No však jasně, no tak... Jenom kušeš mám kvůli extra. To je o tom, že prostě jedna z modelů na fakt budou síťový, a teď budeme řešit síťová spojená. Ne, ale lokální síť se dále. Po druhý matě, že jsme si to chtěli číst to bylo udělaný v ještě, se odbory se tam vysílají, takže to už tam teďka není hodně. No, takže tam věří. Podstatně máš čas za poslední chvíle a dělat si jenom mezi zálemi. Ale víc méně na změnový soubory, totiž, že když máš prezentaci na změnový soubory, je prostě jako hned na lodu. Hele, co kdybychom to dělali ty tabulky a dáme si pauzu, jo? Takže tohle jako je třeba věc, kterou bych bez vás hrozně nerad dělal sám. Nemám žádný UML diagram, protože jsem se to ještě nenaučil, tyhle ty věci. Jediný, co vám můžu dát, je tenhle ten soubor, který já podle mého názoru docela jako no, self-explaining. To za sebe nakreslit, to je. Zase těch tabulí není kolik. No je jich málo, jo. Je jich málo. Já třeba osobně jako bych byl pro to, abychom štafety neměli přímo závodníkovi a měli je tam vedle. Protože to pak rozšíříš o tom, že budeš mít jedno družstva a všechno a prostě no. Už se to podle časem komplikovalo. No štafety, ty musíš nějakým způsobem závodníka svázat se štafetou. Jo, to svážíš se štafetou, přímo u něho toho závodníka. Ale on běží, to znamená, že buď to dáš. Když úseku, tak uděláš co? No. No tak potom můžeš vzít štafetu a říct, který závodníci v ní běžej. Udělá to opačně, jo? Vítám tabulku štafeta a tam za přihodíš prostě v řádku běžný závodník, úsek. Hele. Jsem pro. Jsem pro a můžem to hnedka opravit. Je to vlastně dělat to vazební tabulkou. Přesně tak.
jako já když jsem, ne, možná jsem taky na tohle uchyl, ale já můžem to hnedka opravit. Většinou věcí dělám těma vazebníma, že máš u závodníka jenom nejnutnější informace, že v ostatně se snažíš spát prostě ty vazby. No. Takže pak co máme, ty se na tom byl tak vycvičen. Tak dívej, už to mažu. Takhle, je to nejobecnější. Protože to, že dostanu dvojčlenné štafety, dvouúsekový, čtyřúsekový, šestiúsekový, xúsekový, tak pak tohle to máš tímhle datovým motorem vyřešen. To stejně jako vícelní závody. No. Ne, fando. Takové věci jako startovní číslo mimo soutěž. To tady někde je. Cílový čas a podobně jsou v tomhle nebo soutěž. Ne. Tohle, to se dostáváme k další tabulce teda. Jo, takže, to tam nezahlí, jo, tak. Takže štafetu jsem vymazal, s tím, že štafety nepokrýváme, to znamená, jo, protože tady stejně nejsou nikde žádný. Štafety se budou muset vyřešit. Štafety se řeší časem, jo, takže, protože nemáme tabulku štafet, tak ani nemá cenu, aby je tabulka závodník referencoval. To dává smysl. Co ale jako smysl dává, podle mě, je to, že je tady tabulka, která se jmenuje let, a to je vlastně tabulka jakoby toho závodu odběhnutýho. Jo? A ta říká, že tenhle ten závodník běžel s tímhletím číslem v této etapě, tolikhle startoval, takhle dlouho běžel, tolikhle měl milisekund, mimo soutěž, diskvalifikovaný, chyba karty a tohle je... Že to je jakoby hlavičkový záznam... Tohle je jakoby záznam o tom závodě. Ano. Závodník. Výsledek. Výsledek. Jo, a tohle už je úplně už před závodem. No, jo. To je mimo soutěž. Máš tam startovní čas, takže musíš. Na osvý startovku zapíšiš se startovní čas. No. A status, to je... To je... Startovní čas tam máš? Počkej, tohle to je výsledek, nebo kam dáváš čas? Tohle je záznam o závodě. Tohle jako záznam o závodě. A to otvoří výsledek. Jmenuje se to lek, protože to ve štafetě je to úsek, nebo když jsou to více denní závody, tak je to vlastně ten jeden závod. Jak se bude rozlišovat, vlastně máš startovní čas, může mít vlastně dva. Jeden ten, co se nalosuje, a pak může být vlastně reálný, když se bude podle krabičky. No to... Když se to párka takhle dělalo, že prostě byli nalosovaný a startoval jsem úplně za krabičku. No máš to jednoduše, máš příchozí, že startuješ. No já jako doteď, pro tuhle chvíli jsem to vždycky řešil tak, že když jsem vyčet čip... Ty jsi přepsal. Ne. Nepřepsal. Nepřepsal, nechal jsem ho tam, ale právě kvůli tomu, že mám jako čas... Čekej. No musíme tam přidat ještě teda buď to finish time, a nebo musíme startovní časy udělat dva? Je to trošku komplikovanější, protože ty máš třeba tenhle startovací čas jenom pro některé kategorie. Já bych se možná zeptal, čemu vlastně tahle tabulka má přesně sloužit? No ta slouží, to je jako jeden závod. To znamená, kdy vystartoval, kdy přiběh, jak dlouho tam byl. No, to máš kdy přiběh. Cože? Cože finish time. Však ten tak říkáš. No tak finish time tam nemám. Mám tam, jak dlouho běžel. Jo. Jo, finish time je start time plus lap time. Když někdo mě startoval na krabičku, no tak jsem to při vyčítání to prostě přepsal start time. Tak jak říká, no, ale na to. Jsem tam dal start a finish s tím, že ten integer je trošku nebezpečný. Počkej, tak mě řekni, kdy to není, jako, kdy to tak není. Startování a startovní branky no. A fotobníka v cíli jsou schopni ti vyhrat 10 000 ne? No, teď tam je lap time s... A start time, NS, ta startovací branka ti dá totiž taky 10 000. No tak v tom případě... Protože podle mě je nesmysl ten lap time tam mít. Podle mě buď všechno bude měřit na ty milisekundy a v tom případě jsme v pohodě. Co když si mi posereku závodu a budu to ukončovat dřív nebo později, tak se tím taky nedostanu k cílovému času. Operací start time. Když se ti posereku závodu, tak seš disk a už to je jako každému jiné. No, ještě jako by jim posereka, by celkově řešení. Končím závod na předposlední kontrole. No. Protože mám zmatní vzpětní řešení. A nebo naopak start time na první mezičas, jo? Jako... Počkat, když se ukončí závod. Jsem viděl i řešení, kde třeba v průběhu závodu došlo ke krádeži kontroly. Třeba celá devítka zmizela
A pak prostě žiry rozhodli, že na osmičce končil závod a na jedenáctce pokračoval. A prostě se vynechali dva úseky z toho. Tohle už určitě nemůže projít. Ale třeba Ork tohle zvládá bez problémů. To jo, to je protest na proti žiry. To jako... No, tak obecně tak, kdybychom měli dělat tabulky na takovýhle věci, tak uděláme dost. Ale pokraje to i to, že třeba závod skončil dřív z nějakého důvodu. To jo, a na druhou stranu tady jednoduše připíšeš hlavu a máš hotovo. No. Když dáš ukončit závod na kontrole téhle, na tomhle kategorii, tak spustíš skript, který ti to přepočítá. Kdybych udělal tady jenom výsledný čas a pak mít prostě ražení, kde by byl Ne, ražení je něco jiného. Jo, ražení je tady, cards. To jo, ale ten start time zahrnout do něj. No to ne je právě. Nebo... No ten start time k tomu závodníku jistě někdy musíš. No. Kvůli startovce. V tyhle kartě máš, kdy... Tohle je prostě jenom záznam z té karty. Jo, tady máš... Čili to je vyčtené číslo, krabičky, číslo čipu, check, start, finish a ražení. A to je to, co je na té kartě. To je prostě jakoby daný vyčtením a je to read only. Ty všechny ražení taháš do jednoho políčka jako string, to je jeden řádek. V tuhle chvíli asi jo? Jeden čip, jeden řádek. Jo. To seš... Jo, já ho tam ukládám jako Jason, to jsem tady myslím, jo. Já už se taky nepamatuju, ale myslím si, že jsem si říkal. Čili bereš otisk, přesný otisk té karty. Tady cards, že finish time, tady punches, jo. Jo. Jo, a je to prostě pole v Jasonu, to znamená, že za s tím JavaScriptem dáš na to eval a máš to. Mm-hmm. A to je jakoby read only, to znamená, že tenhle ten záznam vypadne z vyčítání a nikdy se nepřepíše. Když si někdo vyčte 50krát, tak tam má 50 záznamů, z nich se jako bere ten poslední. Jo, či nepřepisuješ? Ne, nikdy, protože potom najdeš všechno, jo. Když se pak stanou takové věci, že třeba děti běžejí s čipem rodičů a nenahlásejí to a tak, tak díky tomu, že se tohle nikdy nepřepisuje, to dáš vždycky dohromady, protože najdeš i ten starý, i ten novej, a i kdyby třeba ručně, ale dáš to prostě dohromady. To znamená, že nebo když jsou třeba ty jako ražení po rádiu, tak tohle jde taky do tyhle ty tabulky s tím, že jako ten punch je tam třeba jeden a vrně. Ale to jsou prostě read-only data, který chodí z kontrol a jenom se tam přidává. V té tabulce se nepřepisuje a nemaže. Jo, nikdy. Čili takový archivační. Nikdy. No a potom vlastně tady v té tabulce labs, tak tam je vlastně jakoby snapshot toho posledního, jak to vypadá po posledním jakoby eventu, po posledním ražení. Jinými slovy výsledek, nebo může to být taky disk, pokud na té kartě byl chyba. Prostě výsledek bez mezičasu. Bez mezičasu? No tak mezičasy, ještě jsem se nedostal do situace, že bych musel jako ty mezičasy upravovat, takže ty beru z té read-only karty vždycky. Ale tohle je vlastně, co já jako program si myslím o tom jednom závodu po posledním jako ražení nebo po posledním vyčtení. Takže já souhlasím s tím, že se vůbec nic nestane, když laptime a laptime s sjednotíme na laptime s, milisekundy je dost dobrý, ne rozlišení, budeme tam mít všude 3-0, ale nevadí, a start time teda dáme start time ms. Jo, takže teď jsme se... Právě jsme se na tom dohodli. A čas budeš prostě vypočítávat. A čas budu vypočítávat, abych tam neměl redundanci, prostě vypočítá se to buď to na serveru, nebo na klientu, je to úplně jedno, sečítvá integery. Máme 64-bitový systémy, takže jako tam integery. Ale když se, že třeba někdo bude chtít vidět jakoby desetiny, setiny a někdo to vidět chtít nebude. Někam posíláš čas bez, někdy posíláš čas s,
to asi bude trošku užší. Počkat, jak posíláš Bezva? Výsledky. Spíš se mě zobrazuješ. No tak když to zobrazuješ, tak tady napíšeš... No si to spočteš, odečteš dva časy a prostě... Ne, tady napíšeš posíláš. Select start time lomeno tisíce. No, takhle. To už je právě to, co si myslím, že by jako nemělo být vůbec v tom koru nezajímavý. Jako, jo? A dokonce v tomhle jako vidím výhodu toho QML, že otevřeš ten soubor, vidělíš to tisíce a pustíš novou aplikaci a máš to. Takže, aby jsme to nezamluvili, tady dáme rovnou, tak to je. Cards, labs. Tak start time a lap time. A dáme tam za to... Chceš architekta? MS. Nevím, jestli mám instalovat si tady u sebe. Já ho mám nainstalovaný. Ne, u sebe ho nemám, ale mám ho tady. Start time MS. Lab times, takže lab times už není. Ne, tak se omlouvám, architekta tady nemám. Tak. Jo, a pak ještě další věc, kterou bych teda rád prodiskutoval, tak je status, jo? To znamená, že to je vlastně jakoby v jaký fázi toho závodu se ten člověk nachází, jo? Protože vlastně ten závodník je vždycky před startem, pak odstartuje a pak doběhne. Jo? To znamená, že off je jako neodstartoval, start je odstartoval a finish je doběhl. Či bereš to podle aktuálního času? Tak, no, ne, on totiž... Jo, start je co? Start je, že je na trati. To je jako co už se stalo. A jak to víš? A jak to víš? To jsem měl na mysli. Čili jestli to bereš podle času? No, jako můžeme počítat s tím, že se třeba jenom nastane, že na startu fakt budou odklikávat, že startoval. Na nám budou zařízení, aby se nám to synchronizovat. To je věc, která se může stát. No, říkám, že do ne, já beru teďka stát. Jak poznám, že závodník odstartoval. Je 10.20, já jsem 10.10 čel do lesa. Je teďka je 10.20, čili ten systém podle času... Ne, vůbec ne, protože on nemusí přijít na start. Prostě dokud se nestane něco, nějaký event, jako nějaká evidence, že ten závodník je na trati, třeba že přijde vzdálený punch z lesa jo. Jeho, tak se je, to nic tak je pořád neděje. Off. Jo, mě prostě nezajímá, kam se odstěhoval. Já opíšu nepřítomný. Takhle, to potom může říct nejenom off, ale off možná v lese nebo něco takového, těch stavů může být víc než tyhle tři. No já vím, ale on se ty stavy těžko, v podstatě by stačily dva, jako, no, se těžko poznat. Ale tebe zajímá, jednak že vůbec ještě nevystartoval, jednak že už možná je v lese, pak, že už máš potvrzený, že je v lese, a pak, že doběh. Tak. Už máš čtyři stavy. No to, že je možná v lese, to jako z off a z aktuálního času dá dohromady. To se nemusí ukládat. No, nemusíš ukládat, ale musíš... Stav takový zdal disk. To jsem se chtěl zeptat, ale takový mimo soutěž... Mimo soutěž je tady a vzdal je pro mě disk. Jako to, jaký je rozdíl mezi disk a vzdal? Se to bohužel někdy rozlišuje. No, ale no. Byli průměrům třeba. Jo. Prostě vzdal není průměr. Vzdal není. Ale, tak ale ještě musíš mít výsledek průměr, žádost o průměr, když pomůžeš při fair play a takový. No. No, tak pozor. To... Ale to je potom do výsledku. Já vím, ale jestli je to nějaký atribut, který teďka není pokrytý. Tohle bych možná nechal někde na diskuzi klidně off, tady to nemusíme řešit zrovna tady. Protože to si chci říct z pravidla, která říkají, která má mi výstupy pro závodníka. Protože já se bojím, že vzdál disk, jde o to, jestli to tam, a oni použili ještě něco dalšího. Apps. Apps je, že by nás neustartoval vlastně dobře, ale jakože jsem zúčastnil závodu. Takže někdo nedojde vyčíst. Přitom odstartovali, oni se zapomněli odškrtnout a se špitli. Je to se pak uvěřuje přes krevičky. Tohle by možná, jako, to bych někdo musel dobrý point. To, že někdo,
to můžeme vyřešit klidně asi časem. To si to neprojde startem. To správně to tak tady tohle workflow si vyjasnit a napsat tak, ale no, to jsme tak každý říká něco jiného, tak to nebo řešit. Tyhle workflow jasně definovat a na základě toho zjistíme, v jakých storech se to může vyskytovat. No, to zatím nevíme. Nebo každý si to myslíme trošku jinak, takže bude problém. Nebo každý jsme zvyklý jinak to používat programu. No, já bych prostě chtěl, aby ten systém atributů byl minimální, ortogonální a umožnil nám vygenerovat všechny potřebné výsledky. Ne, jako minimální, že vygeneruje jako všechno, co potřebuje. Jo, takhle. No a proto mi přijde právě jako, že když je 10.20 a já jsem nastartoval 10.10, tak program si musí myslet, že už jsem odstartoval. Že už jsem zase, viď? No to jo, ale nemusí si to ukládat, protože to je generace, no to kterou si kdykoliv vypočítá. To jo. Jo, zatímco, když... Když budeš mít nastartu radiovou kontrolu a on... Tak možná to nepojmenujeme start, ale v lese jako. Zase nemusí Inforest, tak to znamená. Ale čeho že seš to ty? Poznáš. Ne, nebo kdy? Když si vyměníš čip, a neřekneš to na prezentaci, hele, si čip, u jiného člověka to, zapíšeš něco? Ne, ne, jako na Sportidentu neexistuje žádný člověk, jako, existuje jenom čip, ty seš ten čip. A proto říkám, jo, že to přijde někomu jinému. Hele, to už jde do ty zvrácenosti, no. Že já přijdu na start a oni se mě neptají, kdo jsem. Oni se mě ptají, jaký jsem číslo no, čipu. Prostě ta identita zmizela, jako, my jsme jenom... My jsme biologický obaly na čipy. Já vždycky říkám na startu, co pak, vy nechcete vědět, jestli náhodou neběžím s jiným čipem? No, je to tak. Budeme mít jeden závod, jeden čip, nebo budeme mít... Jeden já jsem jednoznačně pro, jako to recyklování čipu je jenom pro zlost. To je to... No, počkej, jistý, no, štafety... Pozor, dvojčlený, čtyřúsekový štafety používáš stejný čip dvakrát. Dobře, ale... Pro první lek a pro třetí a pro druhý a čtvrtý máš stejný čip u stejného člověka a po každý jiný ražení. Já vím, ale to, co bych nechtěl, aby někdo měl tenhle ten čip v prvním a v třetím legu, a v druhé štafetě nějaký jiný, někdo na druhý ledu ztratil čip a řekl, nemohu by to věřit s tímhle čipem, když ho nepotřebuje. Jako v rámci jednoho závodu jeden člověk by měl používat jeden čip. Jako chtěl... By měl, to je ta formulace. No. No, měl, ano, měl. Ale, ale program na to bude nachystaný, nebo striktně to prostě... Já teda nepokynu, no. O.O.R.G. to takhle má, že v podstatě jeden, v rámci toho závodu může jeden člověk běžet s jedním čipem, že jo? Dávno ne. Už ale dvě verze podporuje více čipů. No. Jo. No. To, na to jsem naštěstí nenarazil. Když víte co, jako tohle je pravidlo... Říká, že obal na čip. Jako sice na startu... Budeš na stav, řekneš, že máš jiný čip, ale než dojdeš do cíle, nahlásíš to, tak to nikdo neví. A tady ty všechny věci, mezičasy, všechno se ti bude párovat s někým jiným. No, když máš jiný čip, tak bys musel mít čip někoho jiného. Což v rodinách bývá celkem často. A pokud přijdeš na start a zjistíš, že máš jiný čip, tak... Pokud jsi dospělý, tak přijď do cíle a řekneš, posral jsem to, mám jiný čip. Pokud jsi dítě, tak to tam prostě prdneš a vyjede ti hromada erorů. Dítě to sebere a jde domů. Za chvíli přijde nasranej rodič a chce reklamovat výsledky. Ty mu řekneš, no podívejte se, co se vám stalo ve stanu. A oni řeknou, ježiši, no tak promiňte. No, jasně, ale to potom nesedí od tady ty stavík, pokud to máš vázaný na esíčko. No, a rozhodně si myslím, že to je jako správnější workflow, než říct, aha, tak oni si vyměnili čip, tak jo, tak on teďka běží s tímhle tím čipem. Za chvíli přiběhne máma zase s čipem toho dítěte a ty si říct, aha, tak oni si taky vyměnili čip. A to je, když se jako na to přijde. No. Když se na to nepřijde, tak ty potom říkáš, tak kurva, s jakým čipem oni vlastně běželi. A už to nikdy nedáš dohromady. Naopak, jako já bych viděl to, že v okamžiku, kdy tam přijde dítě, vrazí tam ten špatný čip a ono mu to hodí, že měl běžet kategorii D50 třeba a on šel desítky, tak by ti to mělo nahlásit, že
minimálně to, že se něco děje a můžeš to odchytit hned, ne, že mu vyjedeš automaticky špatný chyby, jo? Nebo špatný ražení. Protože to, že... To si nezjistíš, ale... U děti je to blbý, u dospělých to zjistí, že si dospělý vezme špatný čin. No ne, zjistí, ale řeší. No. A v tu ráno jsem už jednu, že podíl nesedí tohle, nesedí na jednou kranolí. To je otázka pro příště. To poznáš, že? Minimálně takovýhle velký. Poznáš, že to nesedí na jinou trať. Ne, kategorii. Třeba ve štafetách to poznáš, ne? Ne, štafetách ne, ale měla se třeba tohle má. U chmeláře, když někdo přijde se špatným čipem, tak on se podívá, co je to za trať, ztratí se mnou, musí uhodnout kategorii. Už jsem párkrát měl požadavek, aby to šlo vypnout. No to chci říct, to chci říct. Z kategorie se podívá, kdo v tyhle ty kategorii startoval podle čeku a z toho potom napíše, já si myslím, že seš to ty. Já vědno. A napíše to jenom na ten lísteček, takže ty to ani nezjistíš. Ale to je právě měl ukazovat zase, že jo, někde. A moje zkušenost je fakt taková, že všechny tyhle ty pomocníčci se vám nakonec vymstěj, no. Že to je takový ten poměr 80-20, jo? Že 20% kódu řeší 80% caseů a zbývajících 20% caseů řeší 80% kódu. A já aspoň v této fázi projektu bych se zaměřil. To někdo tvrdí, že musí být hned, že jo, ale aby se nezavřeli dveře. No, spíš tak, jako bychom definovali nebo deklarovali, jak to zatím se bude chovat, aby paní neřekl. No, já jsem myslel, že to bude takhle. Ne, to je... My třeba máme v pokynech automaticky na našich závodech vypsat, definovat to, co se dá od toho očekávat. Takže takhle víceméně oblíbený to používání znovu čipu jsou třeba, když děláš, já nevím, po škole podobně, kde máš 300 lidí a máš 50 čipů, jak prostě posíláš po vlnách a prostě čipy furt používáš okola, jo. No, tak dobře, tak kdybychom teda připustili, že budeme recyklovat čipy. Já si myslím, že by tu eventualitu to nechtělo jako vyloženě zatrhnout. Tak v zásadě jako... Natvrdo. Co máme už teď je, že tady ta tabulka kart má jako celou historii. Nemaže se v ní, no, je to recovery. To znamená, to že se ví, že máme tohleto vyčtení a dokonce se i ví, v době vyčtení... Ke komu to patří? Koho jsme považovali za toho? Protože v druhém kole, když ti s tím přijde další, tak ty v podstatě podle startovního času, podle kontroly můžeš odvodit, nebo si přiřadit, komu to patří, že jo, nejhorším. Ale... No jenže to už je právě to, co tam nechci mít. Buď to tam bude fungovat 100%, protože když to náhodou, tobě to v 80% případů zabere a ve 20% to přepíše čas úplně jinému člověku a ty o tom nebudeš ani vědět. Ne, to jí nechce. Informaci pro obsluhu. Ona se těma zeptá, je to ten samej, anebo je to někdo jiný? Jo, jenže víte, jak to vypadá v cíli? Jako informace pro obsluhu. Jo, tam to funguje. No pozor, on je starý byl takovej, že tam se bylo No, a nekoliko už je, jo. Tam to, že se tohle musí vyřešit jako... Asi chodně pokémona musí, jak to má... Ještě v lese najednou bez lesa, já jsem se teďka hledal... Však ní to bylo tak, že se musel to opisnout, tak už jsi měl kátě na celou frontální, a kde se sedě. Já nevím, to má teďka. Už tam mali na všechno. Nevím, co říká. Takže prostě asi jich hlavně někde do logu, prostě přišel tenhle čip, myslím si, že to tenhle něco. A někdo tam potom řekne, OK, souhlasím s tím, vyřešil jsem to. A nemusí to přišel tady modální okno, prostě dělal. A bych potom věděl, že mám nějaký takhle potenciální plus. Ale to bylo to zvětšené, to udělá někoho. Nic víc, ale poslední sočiny se myslím, že se vyčítal, že to nevyčítá, ne? Já bych to vyčítal. Na 30 lidí mají 10% to všechno, co potřebuji.
kde ten JSON nějak distribuje, nebo tak. A samozřejmě, že bych byl rád, kdybych jako se v těch binárních sračkách nemusel hrabat já, protože vymysleli dva protokoly a oba stojí za hovno. Ale budu zase odsouzený k tomu virtualboxu a to fakt nechci, takže jsem si to radši napsal. No, já jsem vždycky používal Windowsy, takže tohle mi nevadilo. No jo, to je jo, ale tak to jsi prostě šťastný. No. A ty to pan pořádáš na Linuxu? No já už jsem Windowsy. Tak já jsem zatrhl, tak třeba kvůli Okinu nebo kvůli něčemu. Jo pozor, to ještě vám chci říct, to je další věc, kterou možná nevíte. Říkej, že tam máš grafiku. Ta grafika, to je jedno, ta tam jako potenciálně je, jen musí někdo naprogramovat. Ale objevil jsem, jestli se mě podaří to vygooglovat, objevil jsem projekt. A je to taky v PTčka, takže... Jak bych to... Byl to nějaký OCAD? A to jsem měl nějaký takový dělaný OCAD free, open source, který načítal OCADovský sfary do nějaké české zemičky. A tak to je i v tom, to už... To je starý, to používám samozřejmě, ale... Ale v momentě, kdy prostě... To bylo to. No ne, chtěl jsem říct, že díky tomuhle toolu by bylo možný... Tak do 10 minut, že to vlastně ne. No. Není to nic moc. Takže tohle už se jako nevyvíjí, jo, nějak bouřlivě. 2012. A tam je spíš ona. On to byl nějaký ten článeček i v orientačním běhu, nevím, kde to je. Luďa, Luďa Krtička, mám si, že to ta Luňa. To je dlouho, nevná, jo. Kámo, děkuji za sebe, jo. Prý už ne, prý už je z jihu. No, nevím, no, tak... Ne, tohle je použitelný, já to mám. To použitelný třeba pro stavbu tratí. No, ale stavbu tratí tam neudělá. Aha, jsem tak pak. A v momentě, kdy chceš, já nevím, kdy prostě spolupracuj s více mapařema, že jo, a kreslí pokud, a ty tady v tom, tak to je prostě nepůjde. Nějaký takovej seznam, co opravdu je takový minimum, který máme. Ale tím jsem chtěl jenom říct, že prostě na některý kreslí. Jak to funguje? To musí fungovat na Windowsech, to bude používat na prostá většina lidí. Hele, na Windowsech jako ta aplikace je pro Windows